Zdravím lidi, tady je Strusky Vitas u dalšího dílu naší nové série Destrambo, kde momentálně si musím dát nějaký asi jako nějaký ten drink na jakoby zmenšení tady tý chujoviny, což je tý energie, ale musím takhle začít pracovat na nějakém něčem, co jako nám bude jako to jako snižovat taky, jo, jako, protože ještě to moc umíme, ale samozřejmě se budeme pracovat na tom, my jsme to odemkli tady. Nevím, jestli tady je Masterchefík. Jo, nebo nevím, jestli Goldenrod a Red Seed. Jo, Red Seed to teda umí, takže by se tam musel možná vrazit jako dva body. A já jsem se chtěl ještě podívat, jestli mám nějaký jako další jídlo, který se dá jako použít. Nějaké nemám moc ještě moc toho, takže jasný. Každopádně, já jsem se chtěl podívat. Já, tady máme totiž tyhle ty odměny. A tady je house schematic. To znamená, že když se ho přečtu teď, to můžeme rovno vyrobit. Píšeme si how. A rovno si nechám vyrobit. Nemám teda moc čeho, ale to nevadí. Já se mezi se taky kouknu tady ven z okna. Jestli teda tam jako moc vidět, jako není, ale zkusíme. Teď samozřejmě, to je za minutu, takže to je za dlouho. A já bych chtěl. Mám tady nějaký teda farmy, mám tady nějaký ty seedy a chtělo by to je jako zasadit, ale potřebuji ještě ty, potřebuji se podívat tady do automatu teda. Jestli se teda resetuje každou chvíli. Jestli náhodou. Tady nemáme aloe vera, dobře, ty nechci, já chci goldenrod, jako nepo, jako můžu vzít, jako, kterou musím jako vzdělávat. A vezmu i ty mushroomy, což je jako, proč ne. A chtěl bych právě tady rovnou udělat, chtěl bych udělat nějakou tu provizorní zahrádku. A já jsem to chtěl, ale někde jsem měl zabít ty blbce tady, oni zubí hunting knife. To si tady trknem. To bude jako, budem dělat jako první. A čekáme teda těch pár vteřin, skleníčku teda. Ano. A zatím to teda zasadíme. 3, 2, 1. Chodí tady nějaký zombíci, takže já bych to udělal. Takže, je to není ono. Že asi rovnou jako možná zkusíme jako posykat tím nožem. A když uděláme zahrát, tam je nějaký zombík. Zahrádku bych udělal, hele bagl, počkej. Bagl, a tam jsou nějaký pitomci taky. To je radiační vůbec. Jsem ho teda posekl, nebo ten bug, on je tamhle, viď? Jsem asi buglík. Ho, dobrý. Sparkon si vezmem, proč ne? Takže tady máme citrony. Je v pohodě. Když tady vás je, ty vole, teď já tady to někde... Nějaký bow. Jako extra potřebujeme samozřejmě taky. No, to bylo lepší. A zahrádku, já bych ji udělal. Tamhle takhle, jakoby. Mně se týče toho těžení, tak jsem samozřejmě chtěl říct, jako, že samozřejmě stromy a taky ty sandy nebo jakou překážet, jo, tak jako samozřejmě jako těžit můžeme, jo. Se týče dřeva, tak těžit můžeme jako asi nomezeně, tam to jako úplně ani tady nějak víc něco. Vás to je čověče docela jako. Tak aby tu zahrádku teda udělal jako nějak tady už rovnou.
Tak já mám zatím jakoby takhle to provizorní. A tady mi jako začal tyhle ty postraný plenfibry jako. Tak, děláme to pěkně takhle. Ty krásu. Tráva. Ta tráva. Hej, a to se musím asi zasadit. Dáme sem tady jako ty strawberries. Dáme tady goldenrod. Mushroom takhle a goldenrod takhle. Jasněčka. A to ani zpátky do basky. A jdeme rychle samozřejmě něco jako najít. Teda něco jako popolutovat. Takže jako samozřejmě snad něco i najdeme teda. To tam je ale počkej, máme rovnou automider, já to si ještě vezmeme. Cože? Ty vole, to počkej, máme jídlo farming, to je tohle. Healing a buff, tam ještě musím napsat jasný. Tohle to je na ammo. Musím rozdělit, prodej je tady jasně diamantík. Zatím taky ten směs, to necháme tady, to nám jako technik tohleto. A z suroviny samozřejmě jako tohle, já jsem i tohle a toto jídlo. Jasný, a já bych chtěl něco na staminu a já vůbec nevím co, protože... Tady jako nemám jakého moc, ale to je vyloženě to penalty, to nechcem. Ale že tady mám ty skilly a napadlo mě, protože samozřejmě tady budeme dávat... A tady hodně... Hodně... Hodně to tohle toho. Já ty vědu teda jako na trasu. Tady nějaký blbec, tady jde nějaký blbec, tak jsme si ke mně dojít, no zkusíme se střelit takhle. Já jsem se nechal tu ty... Vole. Super, máme další skill pointy, já si tady samozřejmě vezmu. Já jsem takhle teď skočil, tak to nebylo úplně dobrý, čověče. To vypadá jako, že... Čekaj, si dáme zatím sem teda. Jo, fakt, počkej, farming, a to nechám tady rovnou. A jdeme teda najec na ten... Jdeme teda najec na nějakého toho POI zase. Nebo jdeme ho dokončit, už takhle. Samozřejmě, ale jídlo nemůžeme odmítnout tady. Tak to máme. Naběhneme. Počkej, to bylo který. Máme to. Tady to máme tady. Hele, arrow, hele, vidíš to. Jsem ty potvora. To zabijeme, kolik šel třeba těch zombíků, ještě dva, celá tři. Tak to máme, a ty tady naběhneme do toho baráku. Pozbíváme ty kraviny, protože to se, hele, tady jsou náboje. V vozovkách. Takže tady jako není žádný další patro, jakože... Jsme v podstatě jako do... Co ti jako dodělali, no, to vypadá. Tady teda není ani... Tady není nic. No tady už nějaký ten klot vezmu, takhle. To se jako bude určitě hodit. Tak, a tady si to označíme, že tady jsme byli. Dáme tady saving point. A dáme tady... Jakože kaputo, no, takhle bych to nechal. Čau, a jdeme teda dál. Jinak jsem neřekl, a to je asi důležitý. Že tady samozřejmě takhle máme ještě ten, máme tady těch, co to jmenuje, ty vole. Jo, combo pack.
že aby se ty PY tolik jako jak bych to řekl, neopakovaly. Já abychom měli nějaký nový jako zážitky. Tak samozřejmě ještě máme tady, že úplně něco nového, co to vypadá, to je dobrý, ty vole. Na konkrétovém podkladu. Ale teď se spawnul, hajzl. Dolů padat nemůžem, že jo, jasně, že dole je, takže... Aha. To je asi takhle, to nám do prdele. Tam je kemp jeden. To je spousta židlí teda. Ale lepší krumpáč. Se vypiju ještě asi jeden ten rytký. Protože já jsem se dobýval nějaký debil, takže... Samozřejmě můžeme tady z řadku lootovat jako co... Ale šest, že se bolí nerudé. Vole. Spálený idiot, jasný. A to je blbec, ten má vůbec nic. Dobrý, to máme. Tady je blbec, další. Takže Luk bude náš kamarád asi teď. Co to jako mělo být? To fakt se tady rozsi. On se rozpadl za ta cedule, on na to spadl ten... On to spadl ten gore blok. A jako se to rozsypalo prostě celý to hustý, jako no, tak to je pěkná blbost, ale okej. Okay. Čili to jsem byl jsem blbý, ale... Sýdy. No. Možná, že asi to příští nebudeme, protože si koupíme asi automat spíš. Vezmeme si židli a... A ještě tady nějaký druhý patro. Vole. Dívka. Ho, tam toho bylo docela dost. Jsem se přetížený, to je v prdeli, já to tam teda... To je ta vysypu, ty jsi spala ta cedule. Já to tady teda fláknu asi, jsem to moc zavěde koukám čověče. Hej Clarku. A vyšla teda vejš. Pusta krabic. Pusta bordelu. Hele. Super. Že to moc nebudeme, teď už nepotřebujeme tyhle ty. Zase tady nějak hodně ty vůkoly, se jako spawnují se tady co slušně. Teď to máme tady taky hotový. Sem chodit vůbec nebudeme. To myslím, že docela velký, ne? Tam je za toho jelena.
dobrý, pohoda. Jsem to tady tím nožem. Kipírka. Hoho, cože, Lucky Luther. Lucky Luther, ty knížky jako by asi čet, no. To to jako asi ne, to prdíme. To nejdeme nikde jinde. A tam je další mail, že tam skočíme taky samozřejmě. Já se takhle možná budu nalaget to, co... Se jako nejsem jistý, jestli budu potřebovat. Počkej, ale Juka, ale Juka. Já tady nevím, jestli Juka. Jestli ta Juka taky jako nesnižuje tu únavu, jo. Momentálně až jako největší jako nepřítel, asi to vypadá. Co to je špekouna? Kdyby asi hodně bude jako hodně expu. Ještě myslím, že mu infektujeme bleedingem. Jo, bleedingem z hlavy, ok, tak to je jasný. Hunters, more damage to bears, ok. Já bych to teda viděl, takže vezmu tohleto auto nejdřív. Hold, počkej. Tady to nějak moc. Bouchačka má nějaký návod, nevím, to zkusíme. Bez nábojů, ok, ale docela jako dobrý kvality teda musím jako říct, takže jako, proč ne? Pičo. Hřebíky jako úplně nechci eventuálně, takže toto by se... Grill ten nešťastný nemáme. Co taky málo tady vezmu. A budeme muset to odníst, protože, protože bohužel nemáme jako tolik místa, no, u sebe. Kde je ten hajzl? Tohle? To je tamhle, ale... Jako co do jako teda plný, že já bych to teda odvez. Aha. Kdo dáme sem? Se farming. Jídlo. Co si zatím dáme? Já nevím. Co si dáme? Sama ty knížky. To je prodej. To jsou suroviny. Krumpáč. A to jako taky nepotřebujeme, jo, výsledku. To mě zkusí ještě něco nalutovat. Zaný to je barák, to je teda čověče. Že? To bylo asi odsaď, co vypadalo. Feral, jo? Však je za roh. OK. Jo, aha. Pokyslavým case, čekaj, tak to nechci. Art of Mining vlastně. A to se ale přečtu. To by nám mělo dát ty XP, vole, až k nějaký, nevím se tohle. No, potřebujeme asi teď tím kůži.
Trash to taky pohoda. Myslím, jsou nějaký Goldenrod. Supply, medical, super. Signály nějaký. Vše, tady to taky jsme tady byli, to je v pohodě. Jako ještě mám jenom chviličku. Co to kurva je, jako tohle to. To je porozstřelí. To víš, jo, ty ve svině. What? Víc vás to není? Není, člověče. To se beru a jdu pryč, protože nestíháme už. Seberu tohle. Sýdek je tam, tohleto. Čoviny a druhý zlu. Bude se noc. A nepotřebujeme tady jako na... Na těch obtížnosti tady běhat na tom, ke začátku. Sčerčit mu motorku. Tak, jsem nějaký návštěvníky tady, takže počkej. Takže, to nechceme ty věci, to sežeru. Farming jídlo, jasný. A já mám nějaký golden rod někde. Ho. Jasný. Čekaj, já jsem vlastně mi to měl jít. Potřebuju dřevo. Potřebuju dřevo, to si dáme nějaký sem teda. Já jsem u sebe vlastně sebe. Juka, zkusíme udělat. Zase vyrábí ten... Ty je z boiler water, takže to sem tam musíme udělat. A dělá to nějaký ten? Energy boost 1, no, jasný. Healing farming, co dáme sem a hodíme tady do bordelu ten zbytek. A mechanical party jsou suroviny, ty ještě nemáme, koukám. Co je tohle? Tady to máme teda... A je prodej, jo. To je, jasný, to je prodej, to je taky prodej. To je taky... Počkej, to je... Mnohem lepší, takže to dáme všechno do prodeje, to je ty věci. Řekujeme, musíme to mohli klidně prodat, se dá říct. To se opravuje... Co je klot? Tady jsou... Takže reperky, to jako to dělat nechci, jako reperky tam už. Scrap iron a cloth, takže musím jenom scrap iron nějaký. Cloth je tady. Ještě bude stačit jakoby takhle. Takhle. Máme kolik toho? Aha, dáme kam sem, dáme sem. A ještě tady to bych mohl vlastně opravit rovnou. To taky bych mohl. Bylo asi málo, koukám ještě. Aha, ty vole, to žere hodně. Co taky hodíme také nahoru prodat a ještě koukáme, co taky debil debil, ještě máme tohle tu scrap iron. Tak, to se také nechám opravit všechno. A teď. Ještě tady, to ammo bychom mohli teda dávat tyhle ty věci, jako je typu, jako ty arrowheady, teda jako jsme to dělali předtím. A v podstatě tohle to jsou všechno, můžeme dát jako vlastně do surovin, že to jsou prostě ty jako sračky, že jo. A to dáme semhle nahoru. Tady jsou ještě jako, jo, taky můžeme tam dát samozřejmě. To je zatím co jako, to jsou jako mody. No, když to je srovna, to se taky prodá, že jo, to taky se prodá. To je amíčko. Tak a my si tady musíme vymyslet, co my uděláme jako s těma skillama, jo, protože máme 4 skilly.
A samozřejmě z klasu nám ještě žádnou. A ještě jsem neřekl, jako horda může přijít už pátý den, takže pátý až osmý den, protože nastal se tam ranit z třídnu, aby jsme to měli trošku random, že vlastně nebudeme vědět, kdy vlastně přijde. Takže to bude jako asi zajímavý, takže já bych to tady jako posunul trošku, tady dáme asi General Packs. Který nám odemkne, to si dáme rovnou, že budeme asi prodávat. A budeme potřebovat tady, asi tady, co udělat teda tohleto. Což mi napadlo, že bych se mohl skočit podívat do automatu. Co tam prodává jako za pití, jo. Ten. Kolem tady chodí jako slušný množství zombíků, bych řekl. Queen Bee, jo, tady je, koukám, hele. Já tady udělat teda Honey. OK, ale nás zajímá. Počkej, nechám prodávat žádný pití, chemicals. Kde jsem ty vole? Drinks. Drinks vole? Nemá žádný drink? Aha. Kola. Dává něco kola? Cure dysentery, tak dává hovno, co tě srází. Jako brambory. Brambory se budou hodit. Korn jako kupím desítku jenom. A dobrý, tak to asi nic moc. To má jako v tools. A tady wrench, ale čověče. To byl dokonce ty Iron Hunt tady prodává, tady ta scrap wrench tady prodává. Hádám, se dá asi vyrobit, tak co to je scrap wrench. Wrench. Scrap wrench, leather, ok. Nic jako extra, to je celá easy business. To nebudu kupovat, že to je jasný, to je blbost. Má tady i hodně gunpowder, jaké těch věcí, jako, takže se to tak bude dát jako nějak zvládat asi. Začal by mít peníze. Začal by mít prachy. Takže uvidíme, no, co jako dál teda. A jako tam to v podstatě jako hodně leze nahoru, dá se to jako nějak stage 0, pořád jsem plný energie, jo, ale máme ještě teda, ale autominery jsou hotový, tak to ještě vezmem. Pohoda. Jo, to si dáme nějaký do surovin teda, nějaký leather a tady máme teda prachu, to je dobrý jako. To je dobrý, to je to. Jsme jako mohli, za něco to prodáme samozřejmě. Nic jako extra začátku, ale jako, on za stovka docela dobrý. A ještě teda, když jsme tady udělali, já nevím, jestli tam je teda ten... Tak já teda dám asi toho šefa. Juniora. Za ty poslední dva body. A my jsme mohli prostě dělat ten praštěný jako nějaký golden, ty se taky dělá, jakože já mám jeden golden rod a čtyři normální a samozřejmě přidáme tady do jídla a farmingu přidáme tohle čím se, a máme tady další seedy strawberry, ano. Zasadíme další den, takže si vezmeme rovnou tohleto sebou. A ten golden tak taky dělá něco, koukneme. Taky 1% energy boostu, no. Já si ten mega crush, jsem energy boost 4%, to je parádní. Nic no, já to tady nějak trošku ještě zkusím vymyslet s organizací, ale asi jako nevím moc co. A jako a ráno se pustíme samozřejmě tady do dalších teda dalšího sázení a dalšího zpívaj a budeme asi, jo, a půjdeme vlastně na ten co tady prodáme, no. Že co vidíme dalšího dílu a že mi se mějte a zatím čus.